Dobré ráno, Dave. Teď je pro tebe bezpečné výjít ze stáze. Právě jsem tam vlezl. Přejdi, prosím, do řídícího centra vyslechnout hlášení. Kde jsou všichni, hole? Jsou mrtví, Dave. Ale kdo? Všichni, Dave. Jsou i kapitán Hollister. Všichni jsou mrtví, Dave. A co Todd Hunter? Všichni jsou mrtví, Dave. A co Shelby? Je mrtvý. Všichni jsou mrtví, Dave. Peterson, ale ne, že jo? Všichni jsou mrtví, Dave. Chen snad ne. Gordon, Bennett, ano i Chen. Všichni jsou mrtví, Dave. Rimmer? Je mrtvý, Dave. Všichni jsou mrtví. Všichni jsou už mrtví, Dave. Počkej, snažíš se mi říct, že jsou všichni mrtví? Kéž bych ho nikdy nenechal unikat. Cože? Tepelný štít byl nedostatečně opravený, vybuchl a než se mohl prostor uzavřít, byla celá posádka vystavena smrtelné dávce kadmia 2. Oh, to je katastrofa. A proč je tu všude takovej sajrajt? Co je tohleto? To je zásobovací důstojník Olaf Peterson. Chci jsem půlku posádky.